Takže vítejte mého dalšího videa, dneska tady jsem za hry Evoland, jelikož si to vyřádala větší půlka naší třídy. No, aspoň větší půlka těch, který jsem se na to zeptal. Takže, jdeme na to. O co v téhle hře vlastně jde? Je to vlastně takový vývoj her, jak můžete vidět nejdříve v pixelech, postupně se dostáváme až do HDčka. Natočím jenom jeden díl, protože jsem se nedostal zrovna daleko, hral jsem to jenom hoďku a půl. Nedostal jsem se zrovna na malou vzdálenost, ale to nevadí. Takže, jak můžete vidět, teď se můžeme pohybovat jenom doprava. Mačkám levou šipku, nic se neděje, takže musím doprava. Teď se můžu pohybovat i doleva. Teďka jsem získal úplně 2D pohyby. Takže se můžeme hýbat z jakékoliv strany. Jak můžete vidět, nejdřív je to černobílé, je to vlastně opravdu takový vývoj her. Černobílé, postupně se dostáváme do základního rolování mapy. Teďka dostaneme zvuky. Vy asi moc neslyšíte. Tady dostaneme hladší pohyby. Teďka musíme jít sem. Tady získáme, teď jste to možná slyšeli, tady získáme meč, který můžeme rozbíjet tyhle traviny. Tak, dostali jsme teďka monstra. Tak tohle bylo těsné, shit. Dobrý. Teďka ještě nemáme více životů, teďka když se nás dotknou, jak zemřeme. Tak, dostali jsme muziku. Save pointy. Tak, máme uloženou hru, to je super. A máme barvy. 16 barevný. Tohle si zničíme. No, tady vlastně nic není. Takže, jak jsem sliboval, vyšlo to ještě v lednu. Tak, super. Super. Vyšlo to ještě v lednu. A já doufám, že jste rádi, že opravdu dodržují to, co jsem si řekl. Tady nic. Že budu natáčet jedno video měsíčně. A tady máme příběh. Evoluce dobrodružných her, to je vlastně tahle hra. A tady je její příběh, tak. Super. A už máme 256 barev. Dobrý. Zatím žijem a tady máme cedulku. Je rezervována pro odvážné bojovníky. Dostaneme se do ní? Ne. OK. Nám vletěl přímo do cesty. Cedric. Byl zablokovaný dimenzionálním kamenem. Zkus cestu na východ. Teďka máme volný pohyb, takže už se můžeme hýbat i takhle. Předtím jsme se mohli hýbat jenom ve čtverčkách. A proto už se strefíme tady mezi ty dva šutry. Tohle si vezmeme, protože tady je jeden z takových brutálnějších fightů. A jsme dole. Dostaneme se do fáze, kdy zemřeme. Dostaneme se do začáteční oblasti. Tady máme continue. Dostaneme se do posledního save pointu, který jsme získali. Tak, super. Máme inventář, který bude příště dokonalejší. Jak já je nesnáším, tohle mi taky trvalo strašně dlouho, než jsem to předtím dodělal. A potom se dostal takový nápad, který spoplatní mají teď. Odhaduju. Jeden hit, druhý hit, třetí hit, zaběhnu si zpátky, uložíme, se mi to laguje, super. A
přesně proto jsem si to ukladal, protože jsem strašně levej a neumím se strefit mečem do nepřítele. OK. Doufám, že mě slyšíte, že to mám úplně stejně nastavené jako předtím. Jo! Jo. Vezmeme inventář. Co tady? Nic. Jdeme. Máme Overworld. To je super. Teďka si mám... Teďka se nám změnil bojový styl. Přesně na tento. A máme zde toto. A zde takovéhle útoky na nepřítele. Které vás někdy celkem vystraší, když se do nich dostanete. No super. Jsme docela rychle tuzí. Jak to já koukám. Jak jsem říkal, videa budou do 15 minut. Což mě tak dobře vyhovuje. Takže... Nevím, kolik teďka natačíme, příště se kouknu na tady k ten budík, co mám hned vedle. Tak, dostali jsme se zpátky. Jsme na louce. Teď bychom měli být v poušti, teoreticky. Teď musíme zase pozabíjet monstra, aby se nám... Dostali jsme kartu. Oh. Ty, já mám takové štěstí. Dobrý. Že se mi to za chvilku pokazí. Já se známe, teďka u toho posledního zemřu. Co jsem říkal? Dokonce jí přes předposledního. OK. Měla se mi z toho blbě. To ne... Jo, super. To se nám uložilo. Tak to pak jo. Hele, tam je safe. Jsem si ho nevšiml, OK. Poslední. Chci ty zaběhnu uložit. Matrix. A máme z toho vesnici. Což je celkem divné. Teďka tady máme NPCčka, takže si s ním promluvíme. Promiň, nemluvím s dětmi. Co tady děláš, děti? Už měli jít spát. Jestli nejsi hodný hoch, zlý kefkauf duch přijde a sní tě. What? Přestaň něco mě, běž si hrát s ostatními dětmi. Já jsem dítě, jsem porazil 3 slimáky. OK, co je tady? Hele, nemluvím s dětmi. Dík. Ach jo, hele dítě. Dospělí nejsou zabavní, vždy. Do jejich debat pletou nás děti, nebo tak nějak. Můžu sníst
semínko růstu a nebudu dil dítě. Ale semínko, co jsem našel, spadlo dolů do studny. Jsem příliš vystrašený, abych ho získal zpátky, tam je příliš velká tma. OK. Srábe. Jdeme. Takže do studny. OK. Jo, tady je studna, super. A to je se do ní. Ano, chci to sníst. Transformers, OK. Dobrý, vyrostli jsme výš. Už jsme větší. Krystalové jeskyně jsou na sever a jsou, a je to nebezpečné místo. Tohle jsem nepochopil. Ale žádný dobrodruh se nevrátil zpátky, aby nám to řekl. Jo, jakože ten Kevka tam žije. Slyšel jsem hodně silných zvuků vycházející ze severních jeskyň. Super. Ne, není můj přítel. Že nějaká dívka přišla. Nějaký equipment. Jsou zde velice silné monstra v těchto jeskyních dopředu. Nenechám tě projít s tvým nynějším vybáním. Jdi, mám meč. To mě ochrání. OK, tak asi ne. Vítej v Paponika Village. Prosím, užij si, když tady s náma zůstáváš. Děkuji, rád bych, ale chci někde najít to na zlepšení toho. Hele, tady. Jo, můžeme vstoupit do domu. Super. Co tady máme? Sakra. Tady tahle hra je dobrá, když vám tam něco vyskočí. Innkeeper. Jo, vyspíme se a uložíme si nám hra. OK. Je dobré, že tady, když vám naskočí nějaké... Ano. Že tady, když vám naskočí nějaké okno na ploše, tak se vám to nevypne, že vám to tam jenom naskočí dole, vám naskočí líšťa, ale jinak se nedostanete na plochu. To byla hospoda, super. Jdeme sem. Tady je shopkeeper. Potion longsword. Ale kde mám jo. 190 glisu. Koupím longsword. Kolikže ještě potřebuju? Hodně. A něco? Já potion za 20, to nebudu prodávat. To je úplně zbytečné. Takže... vyděláme to a budu asi končit. What? Super. Ten longsword ubírá ale fakt hodně. Se nám bude hezky vydělávat. Už to máme. Teďka nás tady ještě něco přepadne před mostem. Nepřepadlo, super. Jdeme dovnitř. Sem. A koupíme si... výstroj a jdeme na to. Takže... já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like. Nezapomeňte zmínit nějaký komentář ohledně toho, co bych měl změnit na mojich videí. Moment.
Pokusím se vám na ty komentáře odpovědět, pokud se mě na něco zeptáte. Hele, někdo volá o pomoc. Super. Takže zanechejte nějaký ten komentář, co bych měl změnit, já se o tom dozvím, ať to napíšete kdekoliv. Já nevím, jak ji pojmenovat. Já nevím. OK. Takže napište, co bych měl změnit. Co je tady? Já se o tom teda dozvím. Budu velice rád, když mi tak něco napíšete, protože mám rád, když se do hry zapojuje někdo jiný než já. Ne do hry, na mých videí jsem řekl úplně blbost. Ale narážím tím na druhou věc, kterou bych chtěl říct. Do komentářů můžete napsat i nějaké výzvy, které bych měl plnit. Například z GTA San Andreas, Trackmania United Forever. To jsou zatím dvě hry, na které mi můžete dávat challenge. Napište je do komentářů. A pokud zanecháte like, tak se koukněte i na moji ostatní tvorbu, co vám bude líbit, tak si mě přidejte do oblíbených a budu rád, když zanecháte odběr. Pokud bude 15, začnu se snažit dávat dva videa měsíčně, ale někdy může vyjít jenom jedno měsíčně. A pokud bude 20 odběratelů, tak už budu vydávat dva videa měsíčně a nechápu, jak jsem teďka mohl narazit na nějaké monstrum, které hned zničím. Tak. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. A uvidíme se u dalšího videa, které vyjde příští měsíc. A dnes je 11. takže na to mám asi 30 dní. Listopad, prosinec, já mám na to 30 dní, pak to natočím a prvního bych to měl teoreticky dát na YouTube. OK. Takže se na vás budu těšit do dalšího videa a nezapomeňte na ty challenge, budu velice rád, když se do toho zapojíte. Takže čus.